Takže čau, já vás videa po dlouhé době. Teď jsem v Technikpacku, protože tohle je nejmenší takový test. A to je můj Technikpack. Takže tady si skenuju. Tak, tady máme elektriku, hned vám to ukážu. Tady lopatu máme, všechno máme. Už, protože já jsem nechtěl začínat znova, už tady mám věci. Ale však jsem trošku nastípaný, nebo jste si divili. Tak, tohle byla moje první elektrárna, no ne elektrárna, ale zkoušel jsem také to dělat. Taky to funguje. A tam mám lepší mojí, která mi jde přímo do domu. A je 1000krát efektivnější. Čekaj, no, omlouvám se. Takže easy si dáme, nebo normál, to je úplně jedno. Tak, čemu slouží tohle? Já to přeměňuje a když kliknete C, tak on to udělá jako krafťák. Tady mám Quicksilver, or, Ramusla, blablabla. Sami nepotřební věci, teda pokud byste někdo věděl, v čemu to je, tak mi napište. Jo, koukejte, kolik už toho mám, jo. Yeah. Nějak tam bych byl střih rychlej, tak se nedivte. Takhle, tak. Přeci, tak, co z toho je? Chrám of Life. No, zkusíme to udělat. Jdem se napít čaje. Boots of Meteor. Ty. Chrám of Vigor, nepotřebný. Nebo mám toho už strašně moc. Hamium Redstone. Boots of Meteor. No to by myslím, že stačilo. Ty Boots of Meteor. Tohle hned. A mezi tím mám představit můj svět. To je co? Potřebuju, ale to je taková věc, že vlastně dělá se to diamantů. Pojďte. Jo, promiňte. Jak mám backpack. A ještě vám chci ukázat úplně skvělou věc. Se mi strašně na Technikpacku líbí. Je dobrý. Mi strašně líbí tohle, tady ta destička. Sem dáte EMCO hodnota. Takže vy sem dáte třeba diamanty a můžete si za to vzít třeba sugarcane. To mě strašně tam líbí. To se mi na tom fakt líbí. Nějak tohle už bude. Tak. Mezi nám máme ty Boots of Meteor. Ne, to. Chrám a Enderpearl. Enderpearl bych mi neměl mít. Neměl. Tohle bude asi triky. Tady někde hát. Tak mluvám se teď, tak překaz byl. To vůbec teda bude poznat. Takže. Jdeme. Najím se. No, tohle by asi po názvem. Představení nebo nějak tak. Ale nevím ještě. Aha, slajmové. Pane bože. Cípne taky. Ježiši, pane bože, mrtvej. Konečně. Nějak toto video bude jakýsi test. Protože no, myslím proč. Díky Pedro Game. Tak jo. Tak díky němu jsem přišel jak
to dělat prostě. Jak renderovat a tak. A jemu moc děkuju. Pedro. A pokud ho nemáte v odběru, tak se okamžitě dejte, je to fakt tutoriály dělá pro let's playery, všechno dělá. Minecraft. Nějaký asi klasický Minecraft já nebudu. Protože mám radši o hodně víc mody. Promiňte, ještě teď. By měl být. Nic teď. Nějak se omlouvám, že nebyly dlouho videa. Bylo z toho důvodu, že byla taková pauza, sice jsem zložil 2 videa, ale prostě taková pauza. A tak tady se vrhneme. Tohle nebude dlouhý. Nevím, jak dlouho to bude. To budu dlouho renderovat, takže konečně bych to mohl i ukončit. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr a Open Fair Trestu zdar. Počkejte, ještě jsem chtěl říct, že až budete, kdybyste něco chtěli na té hry, který bych neznal, tak mě napište do komentářů a nějaký mody, všechno napište do komentů. A zatím čau. Takže čau. Já si další videa. Po dlouhé době. Teď jsem v Technikpacku. Protože to bude menší takový test. A to je můj Technikpack. Takže si skenuju. Tak, tady máme elektriku, hned vám to ukážu. Tady lopatu máme, všechno máme. Už, protože já jsem nechtěl začínat znova, už tady mám věci. Ale však jsem trošku nastípaný, nebo jste se divili. Tak, tohle byla moje první elektrárna, no ne elektrárna, ale zkoušel jsem také to dělat. Taky to funguje. A tam mám lepší mojí, která mi jde přímo do domu. A je 1000krát efektivnější. Čekaj, no, omlouvám se. Takže easy si dáme, nebo normál, to je úplně jedno. Tak, čemu slouží tohle? Tohle to přeměňuje a když kliknete C, tak on to udělá jako krafťák. Tady mám Quicksilver, or, Ramusel, blablabla. Sami nepotřební věci, teda pokud byste mě dověděl, čemu to je, tak mi napište. Jo, koukejte, kolik už toho mám, jo. Yeah. Nějak tam bych byl střih rychlej, tak se nedivte. Takhle, tak. Přeci, tak, co z toho je? Hram of Life. No, zkusíme to udělat. Jdem se napiju čaje. Boots of Meteor. Hram of Vigor, nepotřebný. Nebo mám toho strašně moc. Hamium Redstone. Boots of Meteor. No to by myslím, že stačilo. Ty Boots of Meteor. Tohle hned. A mezi tím mám představit svět. Ale co? Potřebuju, ale prostě. To je taková věc, že vlastně dělá se to diamantů. Pojďte. Jo, promiňte. Jak mám backpack. A ještě vám chci ukázat úplně skvělou věc. Se mi strašně na Technikpacku líbí. Je lak, dobrý. Mi strašně líbí tohle, tady ta destička. Sem dáte EMCO hodnota. Takže vy sem dáte třeba diamanty a můžete si za to vzít třeba sugarcane. To mě strašně tam líbí.
To jo, to se mi na tom fakt líbí. Nějak tohle už bude. Tak. Zatím tam máme ty Boots of Meteor. Ne, to. Ochrám a Enderpearl. Enderpearl bych mi neměl mít. Neměl. Tohle bude asi triky. Tady někde hát. Tak mluvám se teď, to trik asi byl. To vůbec teda bude poznat. Takže. Jdeme. Najím se. A to je kyselý. No, tohle bude asi po názvem. Představení nebo nějak tak. Ale nevím ještě. Aha, slajmové. Pane bože. Cípneš taky. Ježiši, pane bože, mrtvej. Konečně. Jak toto video bude? Tak jaký si test? Protože jenom vysvětlím proč. Díky Pedro Game. Tak jo. Tak díky němu jsem přišel jak to dělat prostě. Jak renderovat a tak. A jemu moc děkuju. Pedro. A pokud ho nemáte v odběru, tak se okamžitě dejte, je to fakt tutoriály dělá pro let's playery, všechno dělá. Minecraft. Nějaký asi klasický Minecraft já nebudu. Protože mám radši o hodně víc mody. Promiňte, ještě teď. By měl být. Nic teď. Nějak se omlouvám, že nebyly dlouho videa. Po z toho důvodu, že byla taková pauza, sice jsem zrušil 2 videa, ale prostě taková pauza. A tak tady se vrhneme. Tohle už nebude dlouhý. Nevím, jak dlouho to bude. To budu dlouho renderovat, takže konečně bych to mohl i ukončit. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr a Team Fortressu zdar. Počkejte, ještě jsem chtěl říct, že až budete, kdybyste něco chtěli nějaký hry, který bych neznal, tak mě napište do komentářů a nějaký mody, všechno napište do komentů. A zatím čau.